Nový kód produktu EVA. Objednejte jednoduše a bezpečně. Díky novému kódu produktu jsou produkty EVA jasně strukturovány a vaše objednávky jsou jednodušší a bezpečnější. První pozice kódu produktu popisují produkt a jeho provedení. PZ je například profilová cylindrická vložka a zkratka DZM znamená oboustranou modulovou cylindrickou vložku. Vnější a vnitřní délku zadáváte v krocích po 5 mm a také pro povrch jsou připraveny srozumitelné zkratky. Kód produktu je úplný, když je alespoň popsán produkt a jeho provedení. Navíc můžete seřadit libovolný počet možností, které jsou částečně za úhradu. Vysvětlení zkratek k produktům, provedením a možnostem naleznete v katalogu produktů a v ceníku. Uvidíte, že vaše objednávky jsou zcela jednoduché díky srozumitelnému kódu a dodávky dostanete mnohem rychleji. Pro dodatečné objednávky zadejte prosím číslo systému, cylindrické vložky a klíče. Chcete se ještě lépe seznámit s novým kódem produktů EVA? Domluvte si termín se svým poradcem EVA.